Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude video s otázkama na mě, neboli Q&A. A já jsem se na to hrozně těšila, protože mě hrozně baví takhle natáčet nějaký videa, kde prostě o něčem mluvím. Takže jsem se na to prostě hrozně těšila. A asi se na to můžeme vrhnout. Už jsem předtím říkala, že nebudu odpovídat na otázky, jako kolik mi je let, nebo kdy mám narozeniny a tak dále. Ale na otázky typu jako třeba jaká je moje oblíbená barva nebo tak, tak to je úplně v pohodě. Takže jdeme na to. Začneme tady prvním komentářem, já to asi vždycky dám tady. Dávala jsem to i na Instagram, i na YouTube, ale na Instagram mi nikdo nenapsal a na YouTube tady toho mám spoustu, takže začneme YouTubem. Jaká je tvá BFF? Jak to bylo myšleno? Nepochopila jsem, jak to bylo myšleno, ale jako jestli to bylo myšleno, jaká je tvá BFF. Moje nejlepší kamarádka se jmenuje Áďa a je skvělá, hodná, milá a mám jí hrozně moc ráda. Jak tě napadlo natáčet na YouTube? Takže, to bude možná na další vyprávění. Já jsem už jako nějakou dlouhou dobu, nedá se říct, že úplně odmala prostě, ale další dobu už mě prostě baví jako natáčet, všechno jsem si furt vždycky fotila, natáčela, úplně prostě každý blbost, já mám prostě složku v galerii, kde mám jenom jídlo. A prostě, když tak 2 roky zpátky jsem si natáčela takový vlogy do galerie, že vlastně jsem si natáčela třeba můj den a posílala jsem to právě té mojí nejlepší kamarádce Ádě. A prostě jsem si vždycky natočila video, poslala jsem jí to, ona mi napsala, jak se jí to líbilo a prostě jsem pak zase natáčela další a takhle jsem jí to furt posílala. A pak jsme jednou seděli s mamkou a s bráchou někdy, to bylo prostě někdy v březnu u stolu a jen tak jsme se začali povídat o tom, že bych vlastně si mohla založit YouTube kanál. A pak se to nějak tak odehrálo, že jsem se prostě založila. Můj první vlog tam byl vlog z Vídně. A teď, když se na něho zpětně koukám, tak nevadí. Jakoby je tam spoustu věcí, kterých bych udělala jinak, ale v tu dobu to tak samozřejmě bylo. A taky jsem začala natáčet díky Gabče Drdošové, která je mým velkým vzorem, ale pro mě inspirací. Prostě Gabča je můj vzor a prostě taky kvůli ní jsem taky začala natáčet na YouTube, takže tak. A hlavní je, aby vás to bavilo. Pro ty, co třeba chcou začít natáčet na YouTube, tak je hlavní prostě, aby vás to bavilo. A když na vás ty lidi budou prostě už tlačit, že proč nevydáváte videa, tak to vám může být prostě úplně jedno. Hlavní, aby vás to bavilo a ne, abyste byli pod nějakým tlakem, že teď jsem vydala nějaký díl videa a slíbila jsem tam, že vydám další. A když ho nevydáte, tak se taky nic nestane. Prostě pokud vás to nebude bavit, tak to video prostě ani nemusíte vydávat. Já to tak třeba občas mívám, že jsem nevydala nějaký videa kvůli tomu, že jsem prostě neměla náladu na to ho stříhat. A čekám prostě třeba, kdy na to náladu mít budu, takže mám tady ještě spoustu videí, které třeba jsou starší a ještě nejsou vydaný, ale prostě zatím nemám chutě stříhat, takže tak. Teď už jsem se teda dostala někam úplně mimo tu otázku, ale nevadí. Takže to je prostě všechno, co bych vám řekla, tak k YouTube. Prostě hlavně, aby vás to bavilo. Dělejte to pro sebe. Pozdravíš mě prosím ve videu? Jmenuji se Sára. Ahoj Sáry! Máš nejlepší videa? To je hezký, děkuju, jste hrozně milý. Tvoje oblíbená zem? Moje oblíbená zem je jednoznačně Španělsko. Tam jezdím prostě už od malička, od 1 roku. Jsem tam jezdila každý rok. Teda kromě doby, kdy byla karanténa. A teď byl vlastně první rok, kdy jsme tam nebyli. Ale prostě Španělsko. Ale moje vysněná země je Bali. Na Bali bych se hrozně moc chtěla podívat. A ještě do Austrálie. V jakém kraji bydlíš? V Jihomoravském kraji. Udělala by si někdy stream? Teď nevím, jestli jste to mysleli jako přes YouTube nebo přes Instagram. Přes YouTube vůbec nevím, jak se to dělá, ale brácha by mi možná mohl poradit. Takže jo, můžu nad tím popřemýšlet. Ví o tom rodiči, že natáčíš? Ano. Jak jsem už říkala, tak jsme to s mamkou společně vymysleli, takže ví to.
Jak se máš? Mám se skvěle, juhu, ale štve mě, že za týden začíná škola, ale myslíme pozitivně. Těším se na kamarády zase, takže něčím je to dobrý. Jaká je tvoja nejoblíbenější? Prostě, přišlo to česky, neumím slovensky, pardon. Jaká je tvoje nejoblíbenější barva? Takže, moje oblíbená barva je pastelově fialová, jednoznačně. Prostě úplně taková ta... Já mám nakrytu, jenže nevím, jak bych vám to ukázala. Prostě pastelově fialová a jinak úplně všechny barvy. Prostě pastelově fialová třeba tady na tom, nebo taková prostě. A úplně všechny pastelové barvy jsou krásné. Mám hrozně ráda prostě pastelové barvy, to je všechno. Takže fialová. Zpíváš ráda? Ano, miluji zpívání. Teď jsem byla na talent campu, kde jsem měla možnost i prostě s tím vystupovat a díky tomu jsem se přestala bát tolik vystupovat a prostě miluji zpívání už odmala. Pamatuješ si něco ze školky? Ježíš, školka, to je zrovna období z mýho dětství, který si pamatuju snad úplně všechno z té školky. Jako doslovně. Asi to pro mě bylo něčím důležitý, protože si přesně prostě pamatuju, že jsem milovala naši paní učitelku Kačku. Ona pak odjela do Rakouska a měli jsme nějakou jinou, nebo to možná byla v době, když už já jsem... Ne, kecám. Tak to nebylo. Měli jsme paní učitelku Kačku, ona byla hrozně milá prostě. A pak... odjela do Rakouska, když já už jsem vlastně chodila do první třídy, takže mě to bylo líto, ale přišla jsem se tam s ní rozloučit. A ještě když tam vlastně byla, tak jsem za ní chodila na návštěvu, ještě společně za mojí kamarádkou Aničkou. A jsem za nima chodila vždycky na návštěvu prostě. A pamatuju si, jak jsme tam seděli v kroužku a jedli jsme sušenky a povídali jsme si. Pak si třeba pamatuju, jak jsme ve školce měli vystoupení na Vánoce. Já jsem hrála, jako byl tam Maria a Josef, a já jsem hrála hvězdu a na flétnu jsem hrála Tři krále. My tři králové jdeme k vám, čestí zdraví, venčujem vám. Měla jsem na sobě tmavě modrý šaty tady s takovýma kytičkama, s takovýma diamantíkama. Úplně přesně si to vybavu prostě. Takže vím, že jsem měla fakt skvělou učitelku a Anička byla taky fajn. Jak chceš prožít celý život? No tak, nad tím jsem se vůbec nezamýšlela, ale chtěla bych hodně cestovat a zpívat. Cestovat, zpívat, tančit. Ale fakt to cestování, chtěla bych procestovat většinu světa. PS, mám pocit, jako kdybych tě znala ze školky. Na 100% jsem ti jednou, když jsem ti ještě nesledovala, viděla v autobuse. Je to možný. Jaký chceš mít povolání? Já bych se chtěla živit zpěvem. Chtěla bych být zpěvačkou. Uvidíme, jestli se mi to povede, ale půjdu si za svým snem. A nebo herečkou. Jedno z těch dvou věcí. Ale to se tak dá hezky jako nakombinovat. Takže a rozhodně bych chtěla jako živit se tancem. Asi úplně ne, ale prostě tanec mě taky baví hodně. Jaký předmět tě baví asi ve škole zřejmě? Tak, můj nejoblíbenější předmět ve škole je tělocvik. Asi se všichni divíte, ale já mám fakt hrozně ráda tělocvik. Já miluji běhání, prostě vždycky, když máme nějaký závory nebo takový disciplín, tak jsem nadšená. Sice moc nemám ráda soutěže, ale většinou jsem v nich dobrá, takže prostě hlavně kvůli tomu běhu. A hrozně miluji ty sportovní aktivity prostě a vždycky jsem na ten tělocvik hrozně natěšená. Tady mám nějaký vzkaz. Jsi super holka, která je usměvavá a hodná. Mám tě mega ráda a někdy bych tě chtěla poznat. To je hezký. Jaký je tvůj nejoblíbenější seriál? Já moc seriály nesleduju. Teď jsem jeden dokoukala. To jsem jmenovala První mise. Ale jako oblíbený seriál asi nemám. Já jsem spíš na takový ty prostě staročeský pohádky. DM nebo Sephora? Sephora jsem nikdy nebyla a DM-ko mám ráda, takže DM-ko. Máš moc krásná videa. Děkuju. Kolikrát denně chodíš s Tomíkem ven? S Tomíkem chodíme dvakrát, akorát ráno většinou, když je škola, chodí s ním mamka a
odpoledne buď já nebo brácha. Jaký máš známky ve škole? My nemáme známky. Chodím na soukromou školu, takže nemám známky. Které místo se ti nejvíc líbilo z těch, co jsi navštívila? Jako... Chvilka napětí, nevím, jestli město znamená město nebo místo. Slovensky. Se podívám. Znamená to místo. Takže místo, které se mi nejvíc líbilo, kde jsem byla. Teď nevím, jestli teda v České republice nebo všude možně. Země, jak už jsem říkala, tak Španělsko. Tam to máme ráda. A hodně se mi líbilo taky ve Švýcarsku. A místo, tady místo jako... Budeme to brát jako zemi. Místo v České republice, nevím. Mně se líbilo všude, kde bylo moře, takže tak. Mám otázku. Co děláš za koníčky a jaký tě baví a nebaví předmět ve škole? Za koníčky, jako asi, můžeme to brát i jako kroužky, tak můj koníček je zpěv, tanec a hraní na klavír. A to dělám i za kroužky vlastně. A to tak všechno. Mě baví cokoliv, co je spojený s hudbou, takže já prostě miluji tanec, zpěv a hraní na hudební nástroje, takže to jsou moje hlavní koníčky. A hodně mě baví třeba fotit. Chtěla bych fotit portrétní fotky. A to je taky taková hodně věc, která mě baví, no. Takže tak. Baví mě tělocvik, už jsem to říkala, ten miluju. A nebaví... Přemýšlím, no. To asi říct nedá. Já nevím, jako matika mě často nebaví, ale zároveň tam jsou i věci, které prostě mě baví, takže těžko říct. Asi žádnej. Jsi super, sleduji tě od začátku. Pozdravíš mě, prosím, jsem Emča a jsem tvoje největší faninka. Pokračuj v tom, co děláš a pozdravuj Áďu a rodinu. Bude někdy sraz s fanoušky? Takže, ahojky Emčo, sraz s fanoušky jsem neplánovala a asi zatím nebude. Těžko říct, nad tím jsem vůbec nepřemýšlela, takže to jsou takové otázky, které prostě mě vůbec ani ve snu nenapadly, že se na někdo zeptá, ale to jsem vůbec ještě nepřemýšlela tím, no. Otázka na Tomíka. Co je za plemeno? Dej mu za mě pamlsky, miluji psy a také je mám. A jak to děláš, že ho pustíš na ulici a on ti neuteče? Obdivuju. Pustím ho na ulici a on mi někdy uteče a někdy mi neuteče, takže tak. A teď jdu zavolat Tomíka, aby vám odpověděl na otázku. Tomi. Tomičku, tady. Tomi. Tak, Tomi, někdo se tě tady zeptal, co jsi za plemeno. Tak nám řekni, co jsi za plemeno. No, co jsi za plemeno? Co jsi za plemeno? Dobrý, tak to řeknu já. Tomík je ruská barevná boloňka. To je něco pod boloňským psíkem, který je jenom bílej a ruská barevná boloňka, to jsou všechny barvy. Viď? Takže tak. Máš sourozence? Ano, mám sourozence. Mám jednoho bráchu. Takže tak. Nejoblíbenější zvíře. Moje nejoblíbenější zvíře je kapibara. Miluju kapibary. Kapibary jsou nejlepší zvířata na světě. Tato fotka prostě. Teďka mají tady u nás v zoo mini kapibary. Takže my se tam s nima, my se tam za nima s tátou budeme podívat. A moje druhý nejoblíbenější zvíře je kráva. Takový bobíci to jsou. Mám zvláštní nejoblíbenější zvířata, ale je to tak. Kdyby si mě pozdravila do videa, tak bych byla mega moc ráda. Jinak jsem Áďa, díky moc. Ahojky Áďo. Bola si už někdy na Slovensku? Já to radši nemohu říct slovensky. Ano, byla jsem na Slovensku, už je to trošku dál, ale byla jsem na Slovensku. A bylo to tam moc krásný, ta příroda je tam krásná. Určitě bych tam ještě někdy určitě bych tam ještě chtěla jet. Jakou zemi by si chtěla navštívit? Bali, anebo třeba Madeiru. Ale Bali hlavně.
se to na Bali hrozně líbí. Máš rovnátka? Nemám rovnátka, ale budu mít rovnátka za rok. Jsme byli na kontrole a paní mi říkala, že budu mít rovnátka až za rok, protože mám tady nějaký zub křivej, takže... Nevadí. Uděláš back to school? Neumím číst anglicky. Nevím, možná bych mohla. Musím se tady podívat na nějaký přesně videa, jak se to má úplně točit, ale jo, možná bych mohla. A kolik měříš? Měřím 162 cm. Kolik máš dohromady kamarádek? Tak to fakt nevím. Ale hodně. Já poslední dobou, když někam jedu, tak si tam najdu prostě spoustu kamarádů. Teď jsem byla na přechodovém rituálu, našla jsem se tam 4 kamarády. 3 z Prahy, 1 z Ostravy, skvělý. A teď jsem byla na tom talent campu a tam jsem se našla jako fakt hodně kamarádů. Jenomže jsou všichni z Prahy, protože talent camp je u Prahy. A to je ode mě celkem daleko, takže... Smůla. Nevadí. Jak se tak koukám, tak už to asi vypadá, že to je všechno. Takže já moc doufám, že se vám tohle video líbilo. A když tak mi někam vůbec nevím kam, mi to nedošlo. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Mě to bavilo hrozně natáčet. Na nějaké otázky jsem teda neodpověděla, protože jsem moc nechápala buď jak na ně odpovědět, nebo jsem nechtěla, takže to se omlouvám, ale myslím, že jsem jich docela dost odpověděla, takže doufám, že se vám to video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!